Kamil Koláček během pár týdnů uspořádal na Paellii svou druhou výstavu obrazů. 17. října se v prostorách kavárny Café Klášter v Napajedlích uskutečnila již druhá vernisáž výstavy obrazů napajedelského rodáka Kamila Koláčka, na které všechny přítomné návštěvníky a hosty přivítala ředitelka klubu kultury Napajedla Kristýna Fraskaová. Na slavnostním zahájení výstavy byla přítomná i lektorka výtvarných kurzů ve Zlíně Věra Machalínková, u které Kamil Koláček zdokonaluje své malířské vlohy. Pedagožka volného času Domu dětí a mládeže Hana Svobodová následně přinesla výsledky hlasování návštěvníků první výstavy, která se uskutečnila v sále Matýsku. Na celé čáře zde vyhrál obraz s budovou na Paellské radnice, na druhém místě se umístil portrét Kubánce a jako třetí se nejvíce líbil detail květu tulipánu. Zároveň s výstavou v Domě dětí a mládeže probíhala také výtvarná soutěž pro žáky základních škol, které se zúčastnilo 755 dětí od 1. do 9. třídy. Z každé věkové kategorie bylo vybráno do finále několik nejpěknějších obrázků a z těch byly vylosováni tři výherci. Třetí místo získala Sára Ševčíková z 2. C, druhá byla vylosována Renata Šulová ze 4. A a vítězkou se stala Aneška Hubníková z 8. A se svou vzpomínkou na léto, která získala originál od malíře Kamila Koláčka. Zvláštní sladkou cenu také získalo přáníčko pro malíře. Svou druhou výstavu nazval Kamil Koláček Svět v obrazech a pro tento cyklus maleb mu byla inspirací krása světa kolem nás. Najdete zde tedy obrazy inspirované přírodou a historií naší země i dalekými cestami do zahraničí. Výstava Kamila Koláčka v kavárně Café Klášter je prodejná a můžete si ji přijít prohlédnout v otvíracích hodinách kavárny do 5. prosince.